A když na severu už hrozně dlouho pršelo a velký kapky deště bušily do střechy, tak se šípková růženka a všechny ty víly různých květin zhodly, že pojedou radši do domečku kouzelního, kde je věčný slunce. Tak pospíchali a rozběhli se a roztáhli své mocný křídla, a než by si se nadál, už tam byl, v tom kouzelném kraji, kde je pořád slunce. A ručníky jsou hned suchý, když se skočí dolů, a moře se táhne do daleka, až k Africe. A když přišli turisti, protože byli zvědaví, tak ty víly hnedka se proměnily, všechny se proměnily a byly z nich takovýhle krásný níči, níči, kníči, hud a seděli, nestínu si lebedili a nikdo o nich nevěděl, tak když si schrupli přes polem, když byl takový velký nezlo. A hlavně byli rádi, že už nebouchá ten strašný déšť do střechy a není mlha. Létě a zima, veď? Tak jo, taková to byla teda krásná malá cesta pro ty víly. A nikdo o nich neví, jenom ten, kdo se vyzná v tajemstvích proměny, co? Thank you.